Krásné poledne. Jsou tu zprávy o počí a o Katka Němcová. Dnešní den je převážně polojasný až oblačný, ovšem Liberecko hlásí dokonce zataženou oblohu. Nejvyšší denní teploty se pohybují od 12 do 16 stupňů, ovšem v tisíci metrech na horách, tak tam se rtuť teploměru zastaví na 10 stupních. Vítr pak slabý, proměnlivý do 4 metrů za vteřinu. Dnešní noc pak bude převážně oblačná až polojasná. Místy se můžou vyskytnout mlhy anebo nízká oblačnost. Nejnižší noční teploty 8 až 4 stupně a vítr slabý, proměnlivý do 4 metrů za vteřinu. V následujících dnech pak očekáváme déšť. Zítra bude oblačno a polojasno o jedině se slabým deštěm. Úterý hlásí zataženo až oblačno a středa potom občasný déšť a přeháňky. Tak taková je předpověď na následující dny. Přeju vám krásný zbytek dne.